Krásný večer, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dejí vlogu. Přesně tak, zas mám prostě černou hlavu. Já jsem třeba, nevím, měsíc zpátky to může být, já nevím, reálně ten prostě čas utíká šíleným způsobem rychle. A já jsem chtěl jít na blond, když jsem byl posledně v Hradci, ale tak trochu mi nedošlo, že jsem asi Alešovi měl jako napsat trošku dřív, než jako den předem. No, tak jsem si prostě řekl, že to tam pošlu, že půjdu zase na černou, černou jsem měl. Vím, že já jako držkou jsem prostě šrednej, ale přijde mně, že ta černá mě jako se dne docela, jak jsem si řekl, že to tam pošlu znova, ať prostě je to takový trošku oživeníčko a potom, až zase budu Hradci, tak se domluvím s Alešem nějak trošku dopředu a půjdu zkusit ten blond, jo, protože myslím si, že, hele, podle mě s blondětou hlavou podle mě budu vypadat příšerně. Ale chci to prostě zkusit. Hele, pokud to prostě, tam je potom výhoda toho, že pokud ta blonděta nebude vypadat dobře, no, tak to můžu vždycky nabarvit zpátky třeba na tu hnědou, anebo tady na černou, nevím. Hlavně si jako zase nějak nechci zničit vlasy, to je jasný samozřejmě, ale jo, někdy bych ji zkusil. Někdy bych ji fakt jako zkusil tu blondětou. A možná potom z ní přejít na něco trošku crazy, ty vole, třeba modrou nebo červenou, nevím vůbec. No, každopádně, dneska jsem vlastně uklízel, jo? Uklízel jsem, dodělával jsem tak nějak věci. Jakoby pokud sledujete vlogy aktivně, tak víte, že jsme se teda s Kari rozešli, ale je furt nemocná, tak jsem se prostě nějakým způsobem staral, byl jsem koupit nějaký léky a musím říct, že venku šíleně mrzne. Jakože fakt šíleně mrzne, takže až půjdu zítra někam ven, protože zítra budu muset jít asi koupit. No, jakoby šampóny mi došly, no. Takže zítra budu muset jít koupit asi nový šampon. Fakt je, ale jsem teďka rád, že jsem začal takhle normálně fungovat. Že prostě už mi nedělá problém jít ven, jít koupit to, co je prostě potřeba. Nebo celkově makat jako tak v domácnosti, víš co, dneska dal jsem další myčku, pračku, vyžehlil jsem. Jo, prostě super. Je to boží naprosto to, jak teďka funguju. No, každopádně já půjdu spát, dámy a pánové. Navíc ještě teďka teda nový seriál na Netflixu Wednesday, jakoby live action Adam's Family, a je to super, je to boží. Takže já jdu spát, vidíme se zítra a zatím si mějte krásně. Čahoj.